Já vás všechny zdravím z festivalu Rock for People, zdravím všechny do Google Plus Relax Zóny a taky na Google Plus a YouTube, kde vysíláme živě. Se mnou je tady Celer z kapely Kokot Minute. Ahoj ještě jednou. Ahoj. Teď se tady areálem přehnala nějaká šílená buřina, my jsme to zkoušeli už jednou vysílat, teď to celý spadlo, nahodili jsme tady všechno a už vypadá, že to jede. Co ty a déšť vlastně? Vadí ti nebo... Co máš radši, vedra šílený nebo takovýhle počasí? Já vůbec nevím, mě vadí obojí asi. Mě vadí 100% vedra, vadí mi zima, vadí mi mokro. Já bych ještě jednou zopakovala to, co jsme spolu už řešili, ale tím, že to spadlo, tak nevím, jestli se to vůbec dostalo na druhou stranu. Ty jsi tady před chvíli DJoval, tak co jsi hrál, jaký styl a jaký byli lidi a jak se to povedlo? Hrál jsem 90. leta vlastně, protože to je muzika, na které já jsem vyrůstal, což je jako vlastně už dlouho rozpadky asi. A když jsem zjistil, že spousta lidí na to kouká jako zvláštně, a pak mi došlo, že vlastně muzika, na které já jsem vyrůstal jako teenager, tak v jejich případě spousta z nich ještě těch dětí tady nebyla. Jako. A teďko no, taky spousta těch umělců už je dávno mrtvých. Což je vtipný, protože by jim dneska bylo třeba 40, že, nebo tak, ale už jako generační výměna proběhla. Jako. Ty jsi na stránkách psal, že to bude horor diskotéka. Tak byla to horor diskotéka? Tak jako jeden Sagvan Tofy tam prostě přistál. Ten musel. A druhýho jsem tě pustil nakonec, ale vůbec ho nenašel. Jako, jakam jsem se ho schoval, vůbec nevím kam. Jako. Já bych se dostala teď na nějaký dotazy od fanoušků. Myslíš si, že tohle počasí kazí festival? Se ptá někdo Google Plus Relax Zóně. Já nevím... Jak často tazatel byl na festival Rock for People, ale festival Rock for People posledních minimálně 15 let, na kterém já jsem byl, vždycky spláchla voda. Zaplať pámu většinou jeden den, tak doufejme, že to byl ten dnešní den, že ten to odnese a ty ostatní dny už budou dobrý, kežby. Ale asi to úplně tak jako nedopadne, no. Škoda. Další dotaz od fanoušků. Líbí se ti nějaká kapela tady na Rock for People? Já myslím, že Kokot Minute by se ti mohly docela líbit. Teď jsem vzala ten for, že jo. Takže ano, znám jednu kapelu, jmenuje se myslím Kokote Minute nebo tak, ta je prej docela dobrá, jsem slyšel. A samozřejmě v mém případě mě baví, určitě se těším na Fit No More, těším se na Prodigy, který jsem samozřejmě hrál jako dneska zrovna. Ale zvláštní bylo, že Prodigy poznali všichni, že jsem vybral notoricky známý single, ale Fejty, že jsem vybral neznámý jakoby single, tak to už bylo slabší teda. Jako, jako máte trojku. Jako. Ty jsi teda naznačil, že tady zůstáváš, proč? Jak dlouho tady budeš celý festák, pracovně, za zábavou, jsi tady? Je to tak, rád bych všechny pozval na představení, který se jmenuje Traffic Dance, Traffic Dance Drums a Traffic Dance Show, který hrajeme, nebo já ne, já to, se o to starám jako produkčně, hrajeme u Red Bull scény celý festival. Je to takový pěkný starý auto, ověšený bubeníkama, tanečníkama. A teda nesmím prošel, protože já by nám ty tanečnice spadly a těm bubnům by naprošelo těm bubnům, takže by nehráli, že? Takže doufejme, že bude dobrý počasí a každý den večer kolem 9. Traffic Dance Stage. Super. Další dotazy od fanoušků tady, který tam pořád jsou. Vidím, tam někdo si vytahuje něco z tašky, co vyndá schválně, viď? Hele, z tvačinu. Jsi krátkozraký či dalekozraký? Kolik máš dioptrií? Mám na dálku a nevím kolik. To mám napsané na takovémto papíru, který jim vždycky dám, a oni proto vyrobí ty brejle, jako, takže přiměřeně. Jak jsi přišel na ten název? Počítám kapely nebo Celer, nebo vysvětli obojí asi? Hele, tak Celer to už mám jako dítě dávno. To už mám asi od třetí třídy, kdy jsme se nějakým škole přírodě dávali holky nějaký úplně nesmyslný jména jako kytky a my jako kluci jsme se docela vymezit a tak jsme si dali prostě úplně nesmyslný jména od zeleniny jako, a já jsem to pak přepsal do německý fonetiky, protože to vypadá česky strašně blbě. A Kokote Minute, Kokot Minute nám poslal někdo jako SMS-ku, nějaká slečná kamarádka bývalého zpěváka jedno, a byl to všechny docela vtipný, že to je tak jako blbý, to si budou všichni pamatovat. Hele, další dotaz od fanoušku. Jaké máš dneska ponožky? To je za otázku. Hele, to zajímá fanoušky. Prostě ponožky černý nějaký. Hele, vy tady budete i hrát s kapelou Kokot Minute za chvíli, teda jestli všechno bude fungovat tak, jak má. Uvidíme s tím počasím. Tak vy vlastně hrajete už po druhý za sebou v 0. den. Čím to je? No asi jo, a já si přiznám, že vlastně nevím úplně, čím to je, asi prostě ta produkce má za to, že jsme tak mizerná kapela, že na jiný ten den, než ten před den nás asi nedá. Nám je to jedno, protože náš donář je tak nechutně vysoký a děláme jakýkoliv den, takže v pohodě. No to může být naopak tím, že chtějí nalákat co nejvíc lidí na ten nultý den, že jo?
No, já si myslím, že realita je hlavně v tom, že prostě už nechtějí vůbec na těch velkých stagech český kapely, respektive ty špičkový český kapely hrajou ty časy před těma headlinerama, tam není vlastně asi ani místo, takže to je podle mě ten jeden z těch důvodů. Jako. Další dotaz od fanouška, jak jsi přišel k tomu tetování a co znamená? Já jsem šel k chlápkovi, který tetuje, ten mi tam prostě vytetoval. Jmenuje se Ivo. Je to můj kamarád z Bloody Blue a udělal mi prostě kerku, a neznamená to vůbec nic, já jsem prostě chtěl mít jenom černou ruku. Nehlejte za tím nic chytrýho. Řekni se jinak u Kokotu novýho, je nějaká deska chystáte, vy jste teď jeli jaký turné, to jste dohráli, teď máte léto, tak co pak? Je to tak, dojeli jsme turné takový jako návratový, protože jsme měnili sestavu, máme novýho basáka, nový bubeníka, vzali jsme si ještě hosta, máme ještě jedno perkusionistu a na to turné jsme si teda vzali ještě další dva hosty, klávesáka a čelistku a projekce a tak, takže jsme se jakoby vraceli, jakože po dvou letech výměny a práce na té kapele. A teďkon vlastně už nás si teda zůstalo šest, nechali jsme si toho perkusáka a jedeme normálně, pojedeme turné v září, Back to School, to jsou taky ty velký něco jako Majales, to je vtipný. A děláme, teď teda připravujeme single, který bychom chtěli na ten podzim pustit. Moje se má Holka mojí holky. Holka mojí holky, jo? Jo. A nedáš trošku jako exkluzivně třeba refrén, čas refrénu, nebo jenom... Já můžu, moje holka má novou holku. A já ji mám taky rád. Holky se na mě smějí, o tom ať si nechám zdát. Tak teď jste to slyšeli exkluzivně na Google+. Novou písničku od kapely Kokot Minute a jdeme na další dotazy od fanoušků. Kdo si myslíš, že je v současnosti nejlepší na hudební scéně v České republice? To záleží na žánru, takže jako těžko, to se nedá říct. Řekni mi, jestli jsi metalovou kapelu nebo punkovou, a pak ti to asi řeknu. Tak jde jednu metalovou, jednu punkovou. No tak dobře, tak punková je Vysací zámek, to je bez diskuze. A metalovou, no jsem přehnal, teď nevím. Ne, mám nadřený. Marek Dance Tumor třeba. Tak já myslím, že už to pozvolna ukončíme a můžeme zamávat do Google Plus, Relaxon, a nebo hele, ještě tady jeden dotaz přistál, tak dáme poslední dotaz. Myslíš si, že pirátství připravuje umělce o velké zisky? Asi jednoznačně, já taky připravuje ty umělce o velký zisky, to, že ty lidi jsou prostě hloupí. Když se mi to stalo u kamaráda s kapelou Forface, který mi říkal, že mě napíše na guest list, já se zeptal, proč mě budeš psát na guest list, když ten lístek stojí 100 korun. Takže až si začnou ty lidi konečně uvědomovat, že musí za ty živý kapely zaplatit a víc než stojí lístek do multikina, což je třeba 160-170 korun, tak pak jim dojde, že ty kapely potom přestanou živořit. A to souvisí i s tím jakoby kradením těch CDček, protože co vám to udělá, když si za 2 kila koupíte od kapely CDčko? Vůbec nic. A tu kapelu to ale dokáže udržet na nohou a dokáže to, aby ta kapela mohla vůbec do těch studia někdy jít, ještě a něco nahrát. Takže tak asi jako. To bylo takový vážný téma, tak možná na závěr, tak odlehčeně, kdyby si měla tady tam všem, co jsou teď v Google Plus Relax zóně, dát nějakou radu, jak ten festival přežít. Tam je to v pohodě, tam neprší, ale přece jenom 4 dny. Já bych asi řekl asi takhle. Asi takhle. Všeho s mírou, jo? Ale na druhou stranu jako ve větších dávkách. Takže jo, všeho s mírou, ve větších dávkách, to je vzkaz od Celera z kapely Kokot Minute, jak přežít festival Rock for People, díky moc. A my se loučíme, čau. Mějte se hezky, čau.